Tam je busikace, k čemu to ty vole? Gej! To je busikace, když jdeme na ferovku busikace, ty vole. Ne, auto! Ty vole. Tohle to? No, tohle. Nemá to. Tak jo, no. A tam známe ženská, ty velká pěkná, ty vole. To bych se z ní posral, ty krávo blbá, ty vole. Ty fakt nestáším, ty vole. Nemusíš tak zvát, abyš... Já vás tam řeče svíti, kámo, úplně. Jo. Ty vole, tak jako když vlastně nějaký čurák z babura, jak to vás krák, jak se by si zmyslel ty, ty vole. Co by si zmyslel ty, Mirek? Ty by si takhle stál, ne? Že by se jenom před tom nějaký čurák byl strvoskák, ne, ty vole. Co by si zmyslel, Mirek? Co? Jo, to je uchyle, jak se mi děma. Teďka úplně. Kvído, Styky. Tak jsme se rozhodli, já jsem teďka udělal poslední challenge od Stykyho, tím to ukončíme. A teďka na vás chystáme novou várku videí, budou to pranky. První video, prankový, natoč mi tu kameru trošičku na mě. První prankový video je dole v popisku, je to takový prank prostě na někoho. No. A bohužel se to nepovedlo, oni vyprankovali nás. My jsme chtěli prostě projet s autem, jakoby papírovým autem do KFCčka. No a on nás to nemohlásilo prostě, tak se tam stali jak čuráci. Ten skurvenej stojan, co oni tam majkovovej, tak jim tam nepípnul a my jsme s tím autem se tam prostě nemohli přihlásit. Takže oni vyprankovali nás, bohužel jsme si nemohli objednat, tak jsme to vzali rovnou k okýnku. A pak rovnou dovnitř. Pak jsme zajeli s tím autem až dovnitř přepážce, takže jestli tohle video chcete vidět a další pranky, koukněte se dolů do popisku, tam bude hned to první video a pak čekejte, já nevím, po dvou týdnech. Dva týdny dáme to dohromady a něco, děláme něco velkýho. Takže teďka challenge válka končí, budou pranky, těšte se na to. Zdar! Mějte se, čau. Čau.